Blížíme se k RZ25 Bzí. Až od tohoto místa bude trať uzavřená. To znamená, neměli byste kličkovat, není k tomu, myslím, ani důvod, protože RZ předchozí byla kousek odsud a věřím, že vám ty pneumatiky ještě nevychladly. Tak, časová kontrola RZ25 Bzí. A start RZ25 Bzí. V této obci bylo hlasování o tom, zdali zde můžeme závodit opravdu off-house, tak vás chci poprosit, abyste se chovali ohleduplně k místním občanům, aby neměli důvod si stěžovat, abychom tady mohli závodit i v dalších letech, protože ta silnička je tady opravdu nádherná. Ona je nádherná i při příjezdu na tuto rychlostní zkoušku, ale obec by byla úplně odříznutá od světa a proto jsme se dohodli na startu v prostřed obce, aby po obslužných komunikacích místní mohli odjet. Radio bod 1, je to zároveň zkratka pro sanitu, kdyby se něco dělo v druhé části rychlostní zkoušky, tak sanita si to tady může doprava zkrátit. Vy samozřejmě ne. Blížíme se k radiobodu 2, kde přes horizont budou velké brzdy, takže bude zajímavé se do nich trefit a je tady odbočení na místní komunikaci. Tady si objedeme takový trojúhelníček, abychom to trošku zpomalili. V zatáčkách, pokud nebude sníh, tak tam budou dopravní značky ze 4. Tuto značku musíte vždycky objet z té správné strany, to znamená po silnici. Pokud by se vám přihodilo, že ji objedete z druhé strany po louce, znamená to buď penalizaci, nebo dokonce vyloučení, záleží na tom, jak moc jste si tu trať zkrátili. Obecně platí to, že pokud vůz opustí všemi 4 koly
silnici nebo trasu, tak už dostane penalizaci nebo může být i vyloučen. Takže si na to dávejte pozor, na nějaké to takzvané velké katování, aby se vám nestalo, že dostanete kvůli tomu nějakou penalizaci. Tak a jsme v radiobodu 3, kde by nám přijela ta sanita zprava, pokud by náhodou musela zasahovat někde v druhé části rychlostní zkoušky. A tady se pomalu dostaneme do části, která bude tak trošku šotolinová. Samozřejmě ji ještě před soutěží trošku povyspravíme, aby tady nebyly žádné velké díry. Tady to bude taky úsek na srdíčko. Takže nájezd na hlavní silnici, tady to se zpomalíme, zavlníme to tady trošku. Dáme tady takový malý retardérek nebo vytýčení trati a budeme tady mít radiobod číslo 4. Blížíme se k radiobodu číslo 5, my odbočujeme doprava, sanita případně pojede doleva s kratkou. Tak a tady před rychlou zatáčkou v obci Bzí to opět trošku zpomalíme, takže tady se zavlníme, abychom tu zatáčku nejeli moc rychle a někde to tady nerozvěsili po domech a po sloupech. Jinak na vnitřní straně zatáčky je obrubník, takže doporučuji se držet úctivé vzdálenosti od vnitřku, abyste si o něj neškrtli. V radiobodu číslo 6 odbočujeme na úzkou místní komunikaci. Je to tady hodně uskákané, takže to prověří kvalitu vašich podvozků a k tomu tady budou jedny velké brzdy na tom uskákaným, takže je potřeba to správně odhadnout, aby se vám nestalo, že tady zbouráte pánovi tu garáž.
Mějte na paměti, že auto, když je ve vzduchu, tak většinou nebrzdí. Při seznamovacích jízdách dodržujeme samozřejmě rychlost, takže tady máme 30, takže prosím to respektujte. Chceme tu závodit i v dalších letech, tak aby se nám nestalo, že kvůli vaší neukázněnosti to povolení tady nedostaneme. Ne všichni se těší, až jsou příznivci rally. Tak a další ostré odbočení, my jedeme doprava, případná sanita nám přijede zleva, pokud by vás tady sanita v tomhle úseku předjela. Samozřejmě vám tady pořadatel bude mávat žlutou vlajkou, abyste čekali nebezpečí a se sanitou nezávodili. No a po Širokém už jedeme až dolů do Železného Brodu, kde bude cíl této rychlostní zkoušky. No a dřív, než ještě protneme cílovou čáru, tak nás čeká jedna nebezpečná zatáčka, protože po této rychlé pasáži se nám to tady vlní a když se to vlní, tak ty brzdě moc nefungují a pak přijde takováhle ostrá, která nám zase ke konci trošku utáhne, mění se tam asfalty, takže přilnavost, takže je třeba si na to dát pozor. No a jsme v cíli rychlostní zkoušky 2.5 Bzí. Stop rychlostní zkoušky 2.5 Bzí. Přestože na další rychlostní zkoušku je to jen kousek, tak bychom doporučovali, zvlášť ti z vás, kteří máte Hans, abyste si přilby sundali, protože pojedete přes několik křižovatek, kde bude potřeba tou hlavou otočit více, než vám Hans povolí a mohlo by se stát, že nějaký vůz přehlédnete. Necháme to na vás, ale doporučení je sundat si přilby, alespoň ti, kteří máte Hans.